Nahrávám. Takže jako... No, podívej, to je výcud. On nemá předíku, my mu říkáme výcusník. Že jo, podívej, tyba, ten funguje jak výcepadlova. Výcusova. No, ale. No. Jo, no. To je špatně takhle, takhle se to nemá dělat. No. Je to mimo soutěž. Oni s tím mu podepsali rozsudek. Oni mu podepsali, jak se tam říká, je to jako Milena Horáková. Protože on ho přinesl, že měl mokrou pupeční šňůru. No. Hmm. On byl opuštěný. Já říkám, hovno byl opuštěný, vole, kreténi, vole. Měli se tam nechat borůvčí ležet. No. No, není, no, není, no. Počkej, no, počkej, vykrkát, no, vzduch, no, no, vzduch sebe musí, no, no, přijít se krkou, no. Ne, tam ne, no, no, teď, teď, no, jo, dobrý, no, no, let na tu se vyštěl, no, no, kuš tu musíš sebe vyčistou, aby jsi měl zalepenou, no, no. A teď funguje, no, no, no.